Neustálým zavděčováním si říkáte o spackaný život. Neustálým zavděčováním se koledujete o nemoci, ale hlavně o dlouhodobou vnitřní nespokojenost. Jedním z hlavních důvodů, proč jsme nespokojení a jsme nešťastní, je, že nenásledujeme ten náš vnitřní hlas, že nerespektujeme naše vnitřní potřeby. A nebo v tom lepším případě vnitřní hlas slyšíme, ale rychle ho utišíme. Utišíme ho, abychom se zavděčili. A nebo abychom ukázali, jak jsme úžasní, jak jsme dokonalí. V angličtině na to mají termín a říkají tomu disease to please, neboli zavděčovací nemoc. A co to znamená? Že často říkáme ano na věci, které se nám nelíbí, anebo které nechceme. To znamená, že z našich úst vychází ano, ale uvnitř nás náš vnitřní hlas křičí ne. A když tohle děláte příliš často, tak potom jste unavení, otrávení, nevrlí, nemocný, nepříjemný. Poznáváte se. Udělejte se takovej menší pokus. Jeden den si zapisujte na papír věci, které jste udělali. Ale hlavně si tam zapisujte důvod, proč jste to udělali. Proč jste souhlasili s tím, že povedete další nový projekt? Proč jste souhlasili s tím, že půjdete na kafe s kamarádkou, se kterou se vlastně necítíte dobře? A možná vás potom překvapí, když druhý den se podíváte znovu na ten papír, co všechno jste dělali a proč jste to dělali. Že většinu z těch věcí jste udělali, protože se musí. Udělali jste je proto, abyste se zavděčili. A proč? Je to hlavně ze strachu, abyste nesklamali. Proč se chceme tolik zavděčit? Odpověď je strach. V prehistorické minulosti my jsme žili v tlupách. Ty tlupy vlastně bylo jediný prostředí, ve kterém my jsme byli schopní přežít. Vyloučení z té tlupy znamenalo živoření a taky to znamenalo jistou smrt. Takže naše přežití záviselo na tom, jak dobrý vztahy my jsme měli. V dnešní době je sice vyzdvihovaný individualismus, ale ten strach z odmítnutí, strach z vyloučení je vlastně jako zakódovaný do naší DNA a neustále silně ovlivňuje a ovládá naše chování. A proto my často nejednáme podle sebe, ale jednáme podle domněnek, co se po nás chce. Podle toho, co po nás chtějí ostatní. Když v sobě nemáte pocit, že pozornost a přijetí druhých si získáte právě proto, jací jste, tak se ji snažíte získat jiným způsobem. A to tak, že budete užiteční. Protože se domníváte, že když budete nápomocní, tak ostatní vás budou mít rádi. Budou se o vás zajímat. Ocení vás. A tenhle ten vzorec, vlastně tenhle ten princip, když ho neustále opakujete dokola, cyklíte se v něm, tak potom žijete životy druhých. Ale ne svůj. Naučit se říkat ne vám nepomůže. V mnoha knížkách a časopisech se dočtete 5 rad, jak začít říkat ne. 5 rad, jak začít milovat sám sebe. Ale často to jsou takové bezobsažné fráze, protože chcete-li se přestat zavděčovat, tak na sobě musíte začít pracovat v mnohem hlubším smyslu, na mnohem hlubší úrovni. A musíte se naučit respektovat sami sebe. Protože naučíte-li se respektovat sami sebe, tak přestanete mít potřebu získávat si ten respekt zvenčí, že tady si uzobnu, tady si uzobnu a tady si uzobnu. Naučíte se brát sami sebe vážně. Naučíte se stát si za svýma potřebama. Stát si za tím, co cítíte. A hlavně je důležitý, abyste se naučili být k sobě laskaví. Sebeláska. Jak se to dělá? Když vám někdo řekne, abyste se milovali, dokážete si představit, jak se to dělá? Že nevíte? Často to ani nevědí odborníci, co se tím myslí. Protože láska je záležitostí pocitu, kdežto laskavost je věcí přístupu. Takže my dokážeme být laskaví a srdeční i k lidem, který nemáme rádi. A když vy sami k sobě budete laskaví, tak o sebe budete o sebe pečovat, budete se hýčkat. To znamená, že sami k sobě budete budovat dobrý vztah. A s dobrým vztahem přijde vlastně i sebeúcta. Většina pohodlných věcí je destruktivní. Někdy se lidi snaží zavděčit jenom z toho důvodu,
že je to pohodlnější. Chtějí se tak vyhnout konfliktu. Bojí se, co by následovalo, kdyby odmítli. A nechtějí se vlastně dostat do hádky. Jeden můj známý takhle opakovaně už několikrát souhlasil s hlídáním psa. Takže kývne, ale pak je na sebe naštvaný. A co si myslíte, že by se stalo, kdyby odmítl? Těžko říct, ani on to neví, protože to nikdy neskusil. Ale s největší pravděpodobností by se vlastně nestalo vůbec nic. Váš dobrý pocit ze sebe by neměl záviset na reakci druhých. Ale hlavně na tom, jestli se dokážete za sebe postavit. Dokážete se postavit za svoje hodnoty, za svoje pocity, za svoje myšlenky. Protože když potlačíte sami sebe, tak to bude sužovat a trápit hlavně vás. Může to být sice pohodlný, ale dlouhodobě je to destruktivní. A já vás nenabádám k tomu, abyste byli sobecký. Nabádám vás k respektu. Respekt je jakýsi mezistupeň mezi sebeobětováním a sobectvím. A když vy budete mít respekt sami k sobě, tak budete mít respekt i k ostatním. Jsem Honza Patrman a pokud se vám tohleto video líbilo, tak podívejte se na můj blog, zapište se do mého newsletteru, případně videu dejte like, anebo ho sdílejte na Facebooku.